české zprávy. září, den české státnosti. Ve čtvrtek 28. září je v České republice státní svátek. Připomínáme si svatého Václava, patrona naší země. V tento den byl kníže Václav v 10. století zavražděn ve Staré Boleslavi svým bratrem. Na mnoha místech se budou konat svatováclavské slavnosti a v katolických kostelech se budou sloužit mše. Mnoho lidí si v pátek vezme dovolenou. Žáci a studenti budou mít většinou ředitelské volno a všichni si tak užijí 4 dny prodlouženého víkendu.